Ahoj. Já nemám to skrývat. Já jsem majitel obchod. To nemáte pravdu, že Větnamci jsou majitele. My jsme majitele té baráku, ale oni jsou nájmu u nás. Jo? A Merkur, tak jak máte žlutou nápis na tom, to je naše, naproti je Mirečka, to je taky naše hotel centrum, jo? A tady to je taky naše, až jsme koupili ještě asi 3 baráky, jo? Ale jestli tomu věříte, nebo ne, to je vaša věc, ale je to pravda. A Před uličkama centrum. však to je Mirek, to je můj bratranec, co má hotel. No, jo, a to je Jaroš, to je Pavel, tam je Jaroš, to a ještě máme tam barák, tam. No to si musíte uvědomit. Jo, a Mirek to je celý. To vás to bojí za to, pojď mi to z něho roztřepal. Ale jde o to, že vy to nevěříte. Že ne? Že tomu nevěříte? Jo. To je dobrý. A to je dobrý, to nevěříte, to je ještě lepší. To je dobré. Nejhorší je, že ten Merkur, jo, jak jsem měl tam je rychlové dole, toto, já jsem to celý dělal. Kdybyste viděli, to vypadalo vlastně, nespodně. Zrovna říkají vtipnýho. 50 kontejnerů bordelu, svístva. To pasy vydáš? Co? Tam byla pekárna jakási dříve. Tak začni. My jsme se nadřeli jako magoři, jo. Pak jsem jezdil jsem 16 let, no ne 16 let, ne, ale nějakou dobu do Turecka, jo. Jsme vozili všechno možné, jo. Do Turecka, do Istanbulu. Víte, kde to je? Já vím, já tam byl. Ale my jsme jezdili přes Rumunsko, Rusy a tak dále. Jestli vám to něco říká? Říká vám to něco? No, rozhodně, jo. Jak je ta Ruse, jak ta řeka a tak dále, jo. A oni tehdy ještě Rumuni, ne? Dal si Malborku, neinteres, jo. Všecko chtěli v dolarech nebo tehdy, že? Západní měna, jasné. Mám pravdu, nebo ne? Určitě, i do dneška to tam je. A vy znáte pana Kuličku? No, trošku jo. Jaromíra. Mirka. Ale to je Mirek je tento a Jaromír má toto. A Tak toho neznám. To nevadí. Nevadí. Půl, čtvrtý, 3/4. Půjdem. Vlastně mám pivo. Víte co? Já vám něco řeknu. Zahodíme do sebe, půjde. Víte co? Do parku bych šla. Nežij si bez toho. A je ženský lidé. Ale víte co je nejlepší na světě? Ty. Já. Už to stopuje, Jako to je nejlepší.